A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Zuzana Norisová. Zuzana Norisová je slovensko-česká herečka, nebo československá herečka. Jak se tak cítíte vy, jako slovenská herečka hrající v Česku i na Slovensku? Ano, ne? Československá. A teďko žijete na Slovensku, že jo? Teď jsem na Slovensku. Ale žila jste v Praze? Jo, asi 13 let jsem tam tady žila, bylo to moc pěkné. Vy mluvíte i česky? Ano, ale jako no. Nevím, jestli to bude úplně stoprocentní. No to protože nemusí, jsem byla včera my oceníme i tu snahu. Jo, no, tak to no. Jsem ráda. To nemusí být, no. Já se o slovenštinu nepokouším, protože já můžeme si porozprávat. Ne, já mám tendenci vytvářet si svoje slova. A to já taky. A vím, že Slováci jsou na to pak alergický. Já jako... vůbec, já to mám ráda. Já občas nevím vlastně nějaký slovo, jestli existuje, protože já jsem do Záhoria, tam se mluví ještě jako jinak. No tak v Záhoří bych si to možná dovolil, no, ale jinak takhle tak moravský trochu. Protože ono to pak vypadá, že jako si děláte legraci z toho jazyka, chápu, že to člověka pohorší. Mě to nepohorší. Já taky řeknu občas nějaký nesmysl. Jo. Tak se omlouvám. No ale vlastně tu takovou tu první objevnou velkou roli jste dostala v Česku, že jo? Ano, filmovou v Česku. No, to bylo... už bude skoro 20 let. No to jsem nejak. Nedávno, a to nevadí. Ale nikdo si vás neptal, kolik je to let a vy do toho skočíte? No víte co, jak mi bylo 40, tak už jako to je takový, jako začínám Ježíš, počítat. Ježíš, abyste nějak zamilovaná do toho věku. Uvádět ty statistický data. Nebo oni to hned vám napíšou, herečka, a hned dají ten ale věk. To píše bulvár. Aha, no. Tak ale já už jsem to a praskla. Od určitý doby už vám rovnou píšou za jméno křížek potom. Jo, ale, to ještě nepřišlo. No, ale oni, ty, co dělají v tom bulváru, viděla jste, jak jsou mladoučký oni, jak vypadají? Jsou zbědovaný taky pěkně. Ano, ano. No, ale ne, to dělá bulvár, no, tak to si nesmíte tomu dávat. A to je v pořádku, to já s tím nemám problém, že ne, stárnu. Ale to bylo v jakém filmu? Rebelové, myslím. Rebelové, asi, že jo? A vy jste tam vlastně nešla s tím, že budete hrát takovou roli, to byla vlastně náhoda trošku, ne? Vůbec jsem tam neměla hrát předtím, že Filip Renč to připravoval dlouho a měl jinou Teresku. Ta mezi tím přibrala. Jak jinou Teresku? Byla jiná Tereska. Já jsem hrála jako ta postava. Ano, postava Tereza. Takhle. A byla jiná. A ona přibrala, já jsem zhubla, tak jsem to pak byla já. To je ale tradiční příběh herečky. Ale jako no, takže já jsem to vůbec nečekala. Já jsem... No a potom po 13 letech jste se vrátila do Bratislavy, nebo jste jela do Bratislavy? Jste předtím v Bratislavě nebyla, že ne? Já jsem byla v Bratislavě, já jsem bydlela od 14. Jo. V Bratislavě se sestrou. Já myslela, že jste tam bydlela. No, mě nikde ta Bratislava nějak, já byla úplně šťastná, že můžu jet do Prahy, jako. Jo. Když přišla ta nabídka ty pomády, tak já jsem... No ale tam jste se vrátila, až jste se vdala? Nevdala. Vrátila jsem se tam těhotná. No, vy jste se nevdala do teďka, ne? Já jsem se nevdala do teďka, no, nevím, jestli jsem vdala. Moderní, ne. Žádný. A to já nevím, mě to je nějak jedno. No ne, to já to chápu, to je nesmysl. Takhle to jediný... Není to nesmysl. Co? Není to nesmysl, ale jako pro mě jsou důležitější věci jiný. Nesou, no já to chápu, no tak jako není to ale tak důležitý. Já to... Ne, ale tak váš pan manžel je herec, že jo? Ano. Manžel není, ale partner. Teda manžel. To je v pořádku. Hele, vždycky... Jako já jsem ráda, že mě by dal prstýnek a já bych ho ztratila asi. Já vůbec nemůžu nosit prstýnky a to by bylo trapné. No tak to by se šlo možná domluvit, že by to bylo bez prstýnku. Že bychom to vytetovali. Ale a nemuseli byste mít vůbec nic. To je pravda. No. Ne, ale... tak já vždycky, když řeknu manžel, tak myslím partner. Já chápu, no. Jste věděla. No, ale on je herec a on vám řekl, že by byl radši, nebo jste se tak domluvili? Ne, protože to bývá někdy citlivý, že jo? Já jsem strašně ráda, že on je takovej... My moc nepřemýšlíme v podstatě a jsme otevřeni... Počkejte, začala jste. Počkejte, jestli dovolíte, vy jste řekla, že on je takovej, pak jste se zamyslela krátce a Ježiši. Pak jste řekla, my moc nepřemýšlíme. No to jsem právě asi jste to chtěla říct o něm a pak jste si to vzala jako na boba. Ne, já se omlouvám, já žiju v lese nějakou dobu a já mám takový výpadky. Takhle, pardon, jako já myslel, že... Já jsem mimo trochu, omlouvám se. No mně to je příjemný, já mám rád lidi z lesa. Já jsem na to naopak panda. Jo, no, dobře. Já chodím do lesa, hledám lidi jako jste vy. No, tak
No, ne, tak se třeba potkáme někdy. No, s těma je zábava. No, ale kde tam je u Bratislavy les? My jsme vo Svetom Juri, bývame. Ve Svetom Juri? Svetý Jur. Ano. Ano, a to je kousek u Bratislavy, to začíná takový vinařský kraj vlastně, Svetý Jur, Pezinok, Modrá. Jo, tak už vím, když řeknete Pezinok. Pezinok, no. Máme dobré víno tam. A tam vlastně já jsem jako nad tím městem, úplně jako v podstatě na samotě skoro. Na samotě? Polosamota. Je tam jeden dům pod náma a jeden občas svítí strašně daleko a jeden takhle jako vedle přes zahradu. No ale tak jste chtěla teda do té přírody? To jsem ani nevěděla. Já ani nevěděla, jestli chci do přírody. Ne, protože ne každá žena. Ano. Jsou ženy, co mají rádi město. Já mám ráda i město, takže to bylo takové, můj muž chtěl jít hrozně. Aha. A já jsem to vypadá na diktátorka nějak ten manžel, ne? Ne. Teda ten partner, že vám řekl do Bratislavy, pak k lesu. Ne. Je právě, že v pohodě. Já jsem po třech letech v Bratislavě řekla, že pojďme do Prahy, a on byl otevřený i té Praze, ale pak se něco zlomilo, tak jsem začala. Prostě on je otevřený. Promiňte, když řeknete, byl otevřený té Praze, jak to vypadá? No, že říkal, dobře, když to bude průšvih, tak prostě jdeme do Prahy, když chceš. On je zlatý, jo. No. Ale naštěstí nějak. Jak jste spolu dlouho? No, my se hlavně známe od 14, takže my jsme takové. Jo, tak krásně o něm mluvíte pořád. Je milý, jo. No. My jsme spolu studovali, pak jsme se 10 let neviděli a teď jsme spolu asi 10 let už, no, už je to docela. To nevíte přesně, no to nevadí, ale. No ale tak to musel být další nezvyk, takhle se přestěhovat. Ano. A taky to bylo těžké ze začátku, ale já jsem jako, že se přizpůsobím, nebo. No ale přizpůsobím, jako žijete tam přírodně nebo moderně, ale je to jenom v přírodě, nebo si štípete zlím? No máme tam třeba, máme Wi-Fi, máme. Máte Wi-Fi, jo. Ano. Takhle, že máte Wi-Fi a připojíte se někam opravdu? Protože někde mají Wi-Fi, ale nepřipojíte. Ne, přijete na návštěvu, řeknu vám heslo, můžete na tablet, něco dobrý. Takže to tam je. Potom jako, nevím, mám pračku, mám sušičku, mám mobil. Ne, ale já myslel, co máte venku, dříví třeba, nebo tak. Venku je les, jako my no to je dříví, ale já myslel. Já ale neštípu dříví, já nejsem takový horal. Ne vy, ale třeba partner, jestli ne. My máme tepelné čerpadlo, jo. Takže nemusíme, a chceme i tepelné čerpadlo. Ano, to jste řekla výborně. No. A nemusíme mít krb, ale bych chtěla, protože se ráda koukám do ohně. A jo. To bude jenom takový vizuální efekt. Nestačila by vám fotka? No, ne, ráda bych, kdyby. A nebo prodávají takový ty na elektriku, že to zapnete a ono to dělá tohle. To nemáte ráda? My jsme takový přírodní, máme třeba podlahu z hlíny. Takhle, vy jste možná hodně moderní, máte okna? Ale to je super, já to doporučuju, to nemá moc lidí, podlaha z hlíny. No takhle, když si měli všichni jenom tu. No, ale my máme pod tím takové to podlahové topení a vlastně má je leštěná ta hlína několikrát, jako nějaký má. Jo, že je to pevný, jako. Je to pevný, je to leštý. Když přijete v mokrých botách, tak nehrozí, že si uděláte tu postele díru, jako ne. A je to vlastně, jak ten beton vlastně leštěný, ale je to vlastně taková ta barva. Já vím, to je největší móda, no. No a tohle není beton, to hlína, takže to je, jako já třeba cvičím každý ráno a teď já si jako sáhnu. Na tu hlínu je to hrozně příjemný. Jo, já možná proto, že máme parkety, tak necvičím, no. Ale. Si poříte hlínu, je to fakt super. No ale jinak, já samozřejmě vás mám spojenou s tím, že víte, co bylo s Davidem, že jo? Který, ano, vím. Ten vím, z vás onemocněl, teďko, ale to jsem měl já na bedrech, že jo? Všechno. Fakt, ježiši. Protože kluk se vysypal, že jo? No. A teď chodil a všude halekal, že chce Zuzanu. No. Halekal. Cítila jste tehdy nějakou zodpovědnost za to? No, teď jako co jste nám jako způsobila? Omlouvám se zpětně, si říkám, že teda se mohla víc komunikovat, nebo jako, nevím, no. No ne, to bylo pro nás, to bylo velmi těžké. Se omlouvám. My jsme teda pro něj měli pochopení maximální, ale bylo to jako dlouhodobá léčba. Ano. A on se z toho vyspíval vlastně, takže. Já vím, no tak on se vyspívával pořád. Ten text, tam byly taky místa, které byly zvláštní. Ano, byly zvláštní. Takový. Ale to je hezký, jako zpětně. Si jo, říkám. To je, tady to máme. Ježíš, to je strašná fotka. Jako. Zuzana mi zlomila srdce. Ale ta fotka, to je z letiště, tam se tvářím jako
Úplně blbě, že jo? No, to nevím. Prostě nevím, to tak zápis. Toho kluka jste nám oddělala teda, no ale... jsme si ho dali dohromady zase, jak štáš. No a dneska už to je dobrý, když se vidíte, ne? Tak je to... Se rádi vidíme, je to jako, už je to v klidu, jo? Myslím, tak já se ptám teďko jeho, protože to víte. Už je to dobrý, jako. Jo, my zpíváme, zaspíváme vám. Zaspíváte nám na konci, úplně už jako vyrovnaný, smířený. Jako vlastně chladil se Simonovou. Jo, jo, chladil se Simonovou, ano. Ne, tak my jsme měli těžký období, já dokonce v té době jsem vás ani neznal, tak já jsem si to musel najít všecko, že jo. A oni ještě psali cokoliv, že jo, my z toho dělali vědu. A vy jste s tím neměl nějaký komplikace někde? Taky ten, ne, s tím partnerem, co jste s ním tenkrát nevhodně byla, když vás chtěl... Já už to nepamatuju, no tak... No ne, tak já vám to vysvětlím, jste chodila s někým místo, abyste chodila... Já jsem s Jurajem. A on chtěl, abyste s ním chodila... Ale s Jurajem, no s Jurajem. S Jurajem, no. Juraj. To, no. A byl tam tenhle ten hnusný Juraj, ani nevím, kdo to byl. A Juraj je dobrý, Juraj. Juraj jsem poznal, on je perfektní. Já vím, pak jsou všichni perfektní. Ale on je zlatý. Juraj znám díl než Zuzanu, ten je skvělej. Já, Juraj je skvělej a v penzi jsou všichni kamarádi, hele. Víš, k tomu směřuje. No ne, tak to nešlo nějak decentně udělat, že Juraj by chvíli počkal, David by se s váma zblížil a pak byste se zase oddálila k Jurajovi nebo něco. To mě nenapadlo, no. Nenapadlo. Kdyby bylo 20, tak já to prožívala, já byla trochu naštvaná. Já jsem se urazil. On se urazil, já jsem byla... Je to taky řešení, no, urazit se. Ale pak jako, pak to furt rozebírali, já jsem hlavně skoro všechny rozhovory, já nevím, jak to má David, ale skoro všechny rozhovory vždycky byly hlavně na Slovensku. Čo ten David, čo ta jeho pesnička, já jako kam, co já s tím, že jo, se zeptejte Davida. Že jo? Ne, tak ona měla prostě... jednu hodnotu, ty písnice se nedala upřít 100% upřímnost. To je krásný. Já to fakt jako oceňuju, jak jako no ten věk jde. ale že vůbec je hezký možná, když žijete u lesa s dítětem a oceníte. Teď už je to jedno. No, ale no teď je to hodně jedno, no. Ale právě mě by bylo... Ale já jsem čekal, že se ozve, že po té písnice třeba zavolá a řekne, hele, jsi blázen, ale... Ale s ohledem hezká na... Hezká písnička, dobrý, pobavil jsi mě, no. A nic, nebylo nic. No. A můžete říct, proč nic? To je slovenský nic. Já nevím, já bych něco řekla tý mladý Zuzaně, proč se neozveš, já nevím proč. Já už jsem jinde dneska. Ještě jsem vám chtěl nastačit, já jsem to taky odskákal, to asi nevíte. Protože já byl vystavený tomu trýznění toho dítěte. Že? To je strašný. A teď já hledal ty cesty se ženou, jsme nevěděli, co s ním. To je hrozný. Ten lítal po zahradě a furt Zuzano, Zuzano. To přehání, to přehání. Tak je dobrý, že vůbec... No dobrý, dělali jsme, co jsme mohli. No, kupovali plyšový Zuzany, ale... Nic nezabralo. A tenhle medvídek je Zuzanka. Ne, on chtěl Norrisovou, Norrisovou, Zuzano, Norrisová, no a furt. A to je, a já vůbec nevím vlastně, jestli má někdo takhle písničku se svým jménem vlastně, je takový jako celým. Jako mě to nebylo. No takhle to není normální, takhle dělat písničky. A to dobrý vlastně. To věřte tomu, že takových písniček moc nebude. Já jsem se divil, že tam nespívá je vaši adresu. No. No ale tak všechno jste to zvládla. Zvládli jsme to. Teďko hrajete v Česku i na Slovensku. Ano. Na Slovensku hrajete taky, že jo? V seriálu nějaký? Teď jsem, ani ne. Ne? V Radošinském nájemním divadle. V Radošinském nájemním? No, tam jsem moc nehrála, protože jsem byla v Praze pořád. A teď jako nevím, co bude. Já měla tak nabitý rok a teď skoro nevím. Taky začátek roku, on se nabije teprve. Doufám. No. Ale nevadí mi to. Já v tom lese, tam je tolik věcí, co se dá pozorovat. No tak jste tam spokojená, jste tam šťastná. Jsem hodně. Já se někdy stavím. Zuzana Norrisová!